Účelem tohoto videa bude procvičit si nějaké integrály, které bychom měli zvládnout, a ukázat si nějaké složitější, které taky zvládneme. A ještě nebudeme potřebovat nic složitějšího. Krom toho, že si představíme nový vzoreček, je to rozšíření toho arkus tangenc. Když budeme integrovat nějaký výraz tvaru 1 lomeno x na druhou plus a na druhou, kde a je libovolné reálné číslo, třeba x na druhou plus 2 na druhou, x na druhou plus 4 na druhou a tak dále, tak poté budeme mít vzoreček arcus tangens a ten výraz, to a na druhou, tak to ačko si půjčíme a dáme před arcus tangens 1 lomeno a a ten argumentus, argument toho arcus tangens taky podělíme ačkem. Tohle je vzoreček, který platí. Za chvilku si ho procvičíme. Tenhle budeme teďka využívat. My známe ten typ, kdy tady je jednička. Když tady bude jednička, tak tady víme, že je jednička, tady je jednička, takže přesně je to ten vzoreček, integrál z 1 lomeno x na druhou plus 1 se rovná arkus tangens x plus c. Ten vzoreček známe. Tohle je pouze jeho rozšíření, kdy máme hodnotu a na druhou, tady máme 1 lomeno a a tady máme x lomeno a. To je nový vzoreček, za chvilku si ho procvičíme. Teďka, co je a co není problém. Představme si tenhle integrál. Máme integrál z výrazu 6 lomeno x minus 3 dx. Jak bychom postupovali? Tak tohle je ten nejpříjemnější případ substituce. Já budu pouze substituovat za toho jmenovatele a vidím, že derivace toho jmenovatele je jednička, takže mi to půjde hezky nahradit. Tedy budu substituovat, T rovná se x minus 3, tedy dt se rovná, derivace tohohle výrazu je 1, protože derivace minus 3 je 0, derivace x je 1, takže tady dostávám pouze dx. Takže provedu substituci a dostávám tu šestku dám před ten integrál, šestku posílám před integrál, dostávám šestkrát integrál 1 lomeno t dt, protože jsem substituoval za t tenhle výraz a tady mám dt, protože dx je dt. Integrál z 1 lomeno t je ln absolutní hodnoty t, takže dostávám šest krát ln absolutní hodnota t plus c, což se rovná, tečko vrátím zpátky, 6 krát ln absolutní hodnota x minus 3 plus c. A to je výsledek. Tedy vidíme, že nenastal žádný problém. Tohle budou integrály, se kterými se budeme setkávat. To uvidíme až později. Jde o to, že si uvědomím, chci, aby jsme si uvědomili, že to je pro nás naprosto přirozené. Tady tohle je výpočet, kde není žádné překvapení. Všechno v pohodě. Co když ho teďka rozšířím následovně? Já použiju 6 lomeno x minus 3 třeba na čtvrtou kdyby tady bylo na druhou, na třetí, na pátou, na šestou a tak dále, je to stále to stejné. Znovu chci ukázat, že to není překvapení. Tady už rovnou vidíme, že je to zase substituce, tedy budu substituovat t rovná se x minus 3, tedy dt se rovná derivace tohohle výrazu je 1 krát dx, což se rovná, a teďka budu jenom substituovat a dostanu integrál, šestku dám zase před, a máme 1 lomeno, a tady je t, takže t na čtvrtou, dt. Znovu pouze substituce. Nic, co by nás mělo překvapit. No ale pokud si uvědomíme, tak tohle je 6 integrál z t na minus čtvrtou dt. Integrál t na minus čtvrtou je t na minus třetí lomeno minus třema. Takže dostávám 6 t na minus třetí lomeno minus třema což se rovná, no samozřejmě plus C, což se rovná, šestkrát, tady ta šestka a trojka se pokrátí, zůstane mi dvojka s tím mínusem, takže budu mít mínus dva krát a T na mínus třetí je jedna lomeno T na třetí, kde vrátím T a dostanu jedna lomeno T na třetí, tedy x minus 3 to celé na třetí, plus C. Kde já to rozepíšu takhle, tady bude mínus a tady bude dvojka. Takže máme minus 2 lomeno x minus 3 na třetí plus c. Znovu substituce, všechno jsme zvádli, všechno je naprosto přirozené. Nic, co by nás překvapilo. Tohle je další typ integrálu, se kterými se budeme setkávat. Jde o to, že tady bude nějaká konstanta a tady je lineární dvojčlen. Tedy tady je pouze první mocnina x. -ka. Stejně tady je první mocnina x. -ka. To celé je sice na čtvrtou, ale je to pouze mocnina x. -ka. A uvědomme si, že pokud bych tohle umocnil, tak je to polynom. A ty souvislosti uvidíme za chvilku, ale jde o to, že já chci, abyste viděli, že tohle je naprosto přirozené, co se týče integrování. Teďka se podíváme na ten poslední příklad. Máme 2x plus 1 lomeno x na druhou plus 2x plus 5. Dx. Jak bychom si poradili zde? Tak asi většinu z vás by napadlo, že bychom mohli substituovat. Protože tady jsem substituoval za první mocninu a pak jsem derivací dostal číslo. Tady, když bych substituoval za tu druhou mocninu, tak bych derivací dostal první mocninu, což je přesně, co mám ve jmenovateli, Takže by to mohlo fungovat. Takže teďka zkusíme substituovat. T rovná se a sem za tečko zvolíme toho jmenovatele tedy x na druhou, plus 2x plus 5. Tohle je naše volba za t. A teďka budu derivovat. Dostanu dt se rovná x na druhou. Derivuji, pardon. Takže derivace x na druhou je 2x, a tady bude plus 2. A přidám dx. No jo. Ale teďka je celkem problém, protože tady, když se podívám, tak já tady mám pouze 2x plus 1. A když tady mám 2x plus 1, tak já bych tam potřeboval 2x plus 2. Protože když bych tady měl 2x plus 2, tak já bych potom mohl nahradit, přímo udělat tu substituci. Ale pokud si uvědomíme, tak já bych tohle mohl rozepsat, pouze ten zlomek 2x plus 1 lomeno x na druhou plus 2x plus 5. Já bych tady dost, chtěl dostat 2x plus 2. Tak si tam napíšu 2x plus 2. Lomeno x na druhou plus 2x plus 5. No ale teďka vidíme, že mi tady celkem přiby, přibyla ta jednička, takže tohle nemůže být úplně jako rovnost. Takže tady ještě potřebuju tu jedničku odečíst. Teď už se to rovná. No ale tohle už můžu rozpojit na dva zlomky. První zlomek bude 2x plus 2, lomeno x na druhou plus 2x plus 5 minus 1 lomeno x na druhou plus 2x plus 5. To jsem jenom rozpojil na dva zlomky. Tohle je jeden zlomek a tohle je druhý zlomek. Takže, když si uvědomíme, tak já teďka podle tohohle receptu můžu provést tu substituci a provedu ji pouze na tenhle zlomek. Protože teď si představme, že z toho mám integrál, integrál, takže mám integrál a integrál, tedy rozdíl dvou integrálů. Takže co já dostanu? Já budu substituovat pouze v tomhle zlomku, tedy dostanu z integrál z 1 lomeno t dt, protože jsem substituoval, tady jsem dal t, představme si integrál tady, integrál dx, integrál dx, integrál dx integrál dx. To jsem jenom rozpojil. To jsem vycházel z toho původního integrálu a jen jsem to rozepsal na součet víc. Tady to je trošku šizení, ale víte, co tím mám na mysli. Takže teďka pouze substituju do tohohle integrálu a dostávám t -čko, je zde a tohle je dx krát tenhle výraz, který mám přesně nahoře, takže tam můžu napsat pouze dt, takže mám tenhle integrál. A plus, nebo spíš teďka lépe řečeno minus, tenhle integrál, ten jenom opíšu, 1 lomeno x na druhou plus 2x plus 5. Dx. Takže tohle smažu teď. Doufám, že všichni chápou, jak jsem k tomu došel. Takže tohle bylo něco, na co jsem využil tu substituci, kterou jsem měl. Já jsem si to tak hezky upravil, aby to fungovalo s využitím té substituce. A teďka mám minus tenhle integrál. A tenhle integrál bych si chtěl taky moc hezky upravit, a to přesně, jak máme zde. Využít tenhle kotangens. Arkus tangens, pardon. Chtěl bych nějaké x na druhou plus nějaké a na druhou. Tedy použiju rozklad na čtverec. Já chci rozložit na čtverec x na druhou plus 2x plus 5. Chci to jako nějaké x plus něco na druhou plus nějakou konstantu. Tohle můžu přepsat jako, když rozkládám na čtverec x plus 1, tedy x plus polovina z tohohle čísla na druhou a tohle je zapsané jako když to umocním x na druhou plus 2x plus 1. To je po umocnění téhle závorky. X na druhou přesně mám, 2x přesně mám, a tady mám ještě plus 1, takže odečtu jedničku, abych dostal rovnost. A ještě přečtu to pětku, co tady byla. Tedy výsledkem je x plus 1, to celé na druhou, plus 4. To je moje umocnění na čtverec. Ale pokud si uvědomíme, tak čtyřka je vlastně dva na druhou. Takže já tenhle výraz ve jmenovateli teďka můžu přepsat jako, x plus 1, to celé na druhou, plus 2 na druhou. K tomu jsem došel těmahle úpravama. No dobře, tohle už je celkem podobné tomuhle vzorečku, ale ne úplně, protože já tady mám x plus 1 a tady je pouze x. Takže co s tím? No teďka můžeme úplně lehce provést substituci. Já ji napíšu sem dolů, aby jsme ji viděli. Já můžu substituovat. Teďka já už jsem použil t tady, takže použiju písmeno třeba u. Budu substituovat jako u, takže u se rovná a substituji za x plus 1. Tedy du se rovná dx. Přímo. Takže když provedu i tuhle substituci, tak dostanu integrál z 1 lomeno t dt minus integrál z 1 lomeno u na druhou plus 2 na druhou. du. To jsem jenom substituoval. Takže teď už mám přesně to, co jsem chtěl. Tady je sice x, ale tady je u. Je to to stejné, protože tady jsem jenom změnil proměnou díky té substituci. Teďka můžu konečně provést to integrování. Když integruji 1 lomeno t dt, tak to je ln absolutní hodnota t. Takže dostávám ln absolutní hodnota t. A tady mám minus to bude minus. a tady mám u na druhou plus 2 na druhou. Tedy ačko je pro mě dvojka. Podle tohohle vzorce dostávám jedna polovina, protože dvojka je to moje ačko, tedy jedna polovina, arcus tangens, arctog, a teďka mám proměnou u místo x, takže tady bude u lomeno dvěma, protože zase lomeno a plus c, což se rovná, tohle je něco, co je bokem, což se rovná, teď už můžu vrátit ty substituce a dostávám ln, absolutní hodnota t, ale t je x na druhou plus 2x plus 5. A tady je minus jedna polovina arkus tangens a u je x plus jedna, takže x plus jedna lomeno dvěma plus c. A tohle je výsledek. Takže vidíme, že teď už se situace stala poněkud komplikovanější, ale stále jsme to zvládli. S využitím a představením toho nového vzorce jsme to zvládli. Takže zatím žádný problém. U těchto tří integrálů nenastal žádný problém. Jenom ještě poslední věc, co zmíním. Představte si, že když by tady už rovnou v zadání byla dvojka, tak když by tady byla dvojka, mohl bych rovnou substituovat a zbavil bych se tohohle integrálu. Takže já jsem to udělal na schvál složitější, aby tady nevyšlo to přímo, to do derivace, ale abych musel provést tu úpravu, co jsme udělali. Ale i když jsme udělali tu úpravu, co jsme udělali, tak jsme zase dospěli k výsledku. Máme nějaký logaritmus, máme nějaký arkus ale. Všechno jsme zvládli. Co bylo celkem nepřirozené, mohlo být tenhle, využití tohohle vzorečku a ty moje čachry machry s tím upravováním, ale všechno to je legální, všechno v pohodě, všechno zachovávalo rovnost, takže všechno je tak, jak by to mělo být. Takže jenom, co jsem chtěl tímhle videem říci. Jednak jsem chtěl tímhle videem představit tenhle nový vzoreček, což bude náš hlavní chleba v této sérii, ten budeme využívat často. Stejně tak představit tenhle integrál a tenhle integrál, tyhle dva, protože je taky budeme využívat velmi často. Představit i tenhle integrál, protože i ten budeme využívat často. Hlavně často budeme integrovat buď to tak, že budeme dostávat ten ln nebo arcus tangens, to budeme dostávat furt. Takže jsem chtěl jenom představit tyhle metody, představit tyhle úpravy, protože až je budeme dělat v dalších videích, tak aby to nebylo úplně poprvé, chtěl jsem to představit čistě jenom bez žádné motivace parciálních zlomků, jenom jsme si integrovali ty funkce, kdy máme nějaké číslo nahoře a dole lineární člen, případně na něco umocněný, a pak nahoře je buď to, buď to lineární dvojčlen a dole je kvadratický trojčlen, anebo je nějaké číslo a dole je kvadratický trojčlen. Takže jsme si představili všechny ty kombinace, které mohly nastat. Tohle bylo pouze představení metod a v tom dalším videu už si konečně představíme ty problémové integrály, které budeme řešit v této sérii.